Sedím, jmenuji Daniela a já vám se chci ukázat, co jsem stal k Vánocům od školy od kamarádu. Nebudu říkat jména. Od jednou kamaráda jsem dostal. Co jde vidět. Je světlo, no. A rozsvítím. Říkejte. Mě zaskočil. No. Takže to je Adidas hodňovka. To je druhá hodňovka. A co bude? Tam se špálilo. A to auto hezky. Potom tenhle, tohle, šreka jako, a tohle. Proto to by bylo to vše a já vám přeju veselé, šťastné Vánoce, bohaté věžička a přeju se na mé videa a čau.